Chystáš se na festiáky a ještě nemáš vstupenky? Právě teď si můžeš zahrát o lístky na čisté festivaly, které třídí odpady. Klikni na čistyfestival.cz a hlasuj pro 3 hudební objevy. Nejen, že pošleš kapely na Red Stage čistých festivalů, ale taky můžeš vyhrát 2 vstupenky na tebou vybraný festival. Tak klikni a vydej se za svými hudebními objevy. Red Stage čistých festivalů. Recyklujeme hudební objevy.